Dala mi mazivo. To je jasný signál. Já si taky myslím, že to je jasný signál. Doufám tady, že to je. Tady nic není náhoda v té hře. Jsem udělal blbě, aha. Naznačuje potvůrka. Tak, a teď mi to pustí, nebo ne? To by znamenalo, že nemůžu nikam jinam lítat, ne? Budu docela na hovno, ne? Teď už tu bounty nemám, to takhle rychle zmizelo. OK. Naznačuje potvůrka, že mi vržou klouby, určitě. Mám s Petrovem obchodní jednání. Tak se nadokujem a všechny tam podáme. A bude. Sladké rohlíky. Já tady asi kradu, že jo, tímhle. Si našel. V pohodě. We'll let you on board. But Petrov was done hiring mosquitoes. Or maybe you're after something from the captain's collection. Kámen. Oh yes, the rock. He's not selling it. But if you want to hear him laugh in your face personally, go right ahead. Special rock indeed. Very clever. Go on then. V pohodě, však ty věci dostanou zpět, až jim je prodáš. Kde je tato slavná sbírka? Strewn about all over. The good stuff's locked up in a vault for Petrov's own personal viewing pleasure. And before you ask, Petrov's the only one with the keys, so don't try bribing any of the crew. You just waste your money. Co ještě vozíte? Petrov's got a whole little alien zoo in the back. He's asking for trouble with those things. But the locks on the cages are pretty high-end. Thankfully. Trade it for it. Some dusty hauling ore from the fringe. Was glad when he left. It's all shakes and muttering. Aha, takže on se to taky asi dotknul? Třeba budeme taky v úsrodách. When you have a moment, I'd like to speak to you. Co zase chceš? Nevím ani, kde seš. I doubt very much we should have a talk. When you have the time, of course. I wanted to talk to you, but honestly, I don't know where to begin. The Starborn's technology is simply astonishing. It's just...
almost too much to process. Nebyl jsem příliš ohromen. Are you out of your mind? You do understand the significance of this encounter, don't you? This is humankind's first contact with what I believe is an alien race. A race with technology that could be far superior to our own. Oh, we could learn so much from them. Trošku se bojíš, ne? I wouldn't say I was afraid. More like approaching the situation with caution. Can't be a coincidence that these starborn Děkuji suddenly moc krát appeared after za your experience follow, at furt nějaký problémy. We know they're here to lay claim to the artifacts, but what's their true motivation? What aren't they telling us? Určitě nás chtějí zničit. They're certainly hostile, but I don't think they're here to completely annihilate us, or they would have done so already. Ty jsi četla scénář té hry. Oh, if only we knew more about the Starborn. What their species is like, where they're from, how they're able to speak our language. I feel like a cadet on my very first day aboard a spaceship. My mind is absolutely swimming with questions. Obličej. Hele, myslím si, že jsou to andělé. Mateo would definitely agree with you about that. Myself, I'm not so Myslím si, že ty certain. jsi ďábel. Their name alone, Starborn. There's some Starborn. type of hidden meaning there. Something that feels very old, perhaps even ancient. Whatever the case may be, Skoro to I zní can jako assure you that Dragonborn. Constellation intends to get to the bottom of this mystery. Říkám po třetí, nejsou to ale jen cosplayeři. Jo, to je cool. Tak je poznáme. Exactly. We must use all of the tools at our disposal to learn more about the Starborn and Prostě their asi connection to the artifacts. VHS cosplayerů, jak ve Spaceballs, přesně. Přijďte na kloup, na I křiž. certainly hope so. You know, it's funny. When I was a little girl, I'd lay on the ground and stare up at the stars. I was absolutely convinced they held a secret. I'd remain there for hours in silence, eyes closed, listening, waiting for the secret to píše be na whispered in koleně. my ear. Jo. This encounter with the Starborn is that moment to me. The stars are finally whispering, and I need to No to je hear velká what they pravda, have to že say. To je docela dobrý, tyjo, udělat, aby AIčko udělalo anglický scénář, který potom do češtiny přeloží AIčko. Jakoby vážně? Já si myslím, že to dělají Panicové tu hru. To dělali Panicové. To vlastně nemůžu ani říct, že jo? Takže to budu, no vlastně to nebudu ban. Mám pár věcí, které bych ti teď rád pošeptal do ucha. Žádné sexuální Although I'm zkušenosti. flattered that you think of me that way. There's a time and a place for that sort of talk. This is definitely not Krchovku one of tady them. na schodech. Well then, I've certainly wasted enough fakt of your jakoby- valuable time. Romance? Just do be careful if you cross paths with these Starborn in the Tyba, future. i I would Eiri want to měla lose one of větší the most mrt než valuable tady ta members of the paní. Constellation. Ach jo. Flirt. Já jsem si říkal jenom o ženách, ne? Jestli jsem to něco takovýho. No, co to bylo? Welcome to Petrov's Palace of Peculiarities, the pinnacle of perfect procurement, the penultimate panopticon of prosperity. I have Vy tam something I tředíky. need to discuss with you. Zase? Thanks for taking the time to talk. On mi vzal I ty wanted to precvíky, ask you hajzel. about the artifact you found on Vectera. When you pulled it from the rock, held it in your hands Ve for the super, jak se first time, spouští ty dialogy s nějakým zpožděním vždycky. O 10 let později. Jo, chtěla jsem se tě vlastně něco zeptat.
jak si před měsícem byl tamhle. No, I don't think you understand. I know about the visions, the light and the music. How did you feel inside? What were your thoughts? Jak ty flirt? Jak chci šeptat něco do ouška? Bylo to jako, když jsme byli okamžitě vtaženi do celé galaxie. Oh my goodness. That must have been terrifying. When it comes to the artifacts, it never ceases to amaze me how the science, well, simply fails. Proč o tom nemluvila v lodži? Honestly, I wasn't sure how you'd react. Some people would consider what you went through a deeply personal experience. Jo, o tom klidně budu mluvit, pohodě, otevřeně. Good. We need all the help we can get. The artifacts are so different, so alien. Myslím si, že to, že se jí něco líbilo nebo nelíbilo, vpravo nahoře čete. Dodali 5 minut před tím, než to vydali, když zjistili, že to takhle je v Baldurech 3. Ve skutečnosti tam podle mě není vůbec žádný číselný tracker toho, jestli mě má ráda nebo ne. Třeba teď ona flirtuje s tebou? Vlastně bych se nedělal. Takže se komunikovat, jo. Agreed. Unfortunately, there's no way that I know of to reply. And believe me, I've been trying to gather data on the damn things for years. Tak to musí trošku frustrovat, ne? Frustrating? No. Bewildering? Yes. It would be, well, an explorer's dream to solve a mystery like this. Pořád si nemyslím, že by to měla být nějaká záhada, kterou musíme vyřešit. Paní, jděte mi z záběru. Skeptical, eh? Well, we'll have to change that. Paní, ty vole, neserte se do kamery, já chápu, že chcete být slavná. Paní, Sáro, máš za sebou? Dobrý. And for keeping an open mind. And I also wanted to say, well, I'm pleased we're on this journey together. It's the best decision I've made in quite a long time. No, už se úplně zbližujeme asi, podle mě, podle Bethesdy. Já myslím, že každé NPC tě od základu nesnáší, proto ti odmítají v boji pomoci a doufají, že umřeš, to by bylo super. Kdyby to byla fakt jejich jako skrytá agenda, ježiš, to bych se tak posmál. To bylo boží. Teď jsem tady, jak se leze. A jim to tady ukradnu. Oni mi to berou. Tak, to by se mi tady třeba hodila třeba taková mapa. To by bylo boží. Přesně, paní se roztekla časenkou, mám mít víc citu. Dobře. Teď se potřebuji teleportovat za tuhle zeď. Si kurva, nevíte, jak se tady jde dál? Asi dolů, no. The Scow's not a bad ship, as long as you shut your eyes. Tak jsme přišli, ne? Jsem Magor?
Jestli něco víte, čete, jestli víte, jak mám se tam dostat, pojďte. Smějte se mi, poraďte mi. Můžete všechny... Prostě všechno zamčeno. Já nemám žádný dickpiky. To je prostě... Got work to do. Tady, že by to bylo... Jo. No, že jo. Ok, dobrý sběratel. Hey, Yes? What? excuse me. You meet Vardek yet? The captain's right hand? I've never seen a man so exhausted. I wasn't aware we had the visitors. Waddick, you didn't tell me we had visitors. We have visitors. Excellent. Now that you've gone to all this trouble to get here, you should make yourself at home. Relax. Kick up your feet on the tables. I don't care they have scorch marks on them anyway. Jsem tu kvůli vaší sbírce. The artifact? Ah, you must mean my latest curio. I have never seen anything Aha, like it. jo, máš pravdu. Fkem, Intricate díky. pattern details, a metal that feels soft to the touch, yet bears not one hint of wear or tear. Ah, you are out of luck, my new friend. I cannot part with it. I know, it's a fickle man who falls in love so easily, but what can I say? Mi amore. Stačí jenom malý pohled na tu sbírku. Tempting. I do love showing off. Ahoy! Really? Now, no need to be... very well. What's... I know. People look at me and say, Petrov, your whole ship is a testament of splendor. Why do you need a special vault? You know, Well, all I if can it say were is up to that me, even the greatest wouldn't let collection people on the needs ship its we own haven't private found viewing area. Plus, between you and me, there are thieves everywhere. So I spared no expense. Every door between me and my treasures is painful, but that is the price of security, huh? Que sera? Just a bit further. This ship and I have been through some adventures, I'll tell you. I once collected salvage from a Deimos Celestial class while it was exploding. The crew was scraping scorch marks and bits of metal off the hull for weeks. You hear there's alien creatures on And of board the course, ship. there was the time I Citizens. accidentally steered us into a UC Navy vessel after a particularly uproarious celebration of my latest acquisitions of fine art. But we were wedged perfectly between their two thrusters and were able to just kind of push them back into the Je to hodně ruský star stereotyp, for ano. repairs. And now, the moment itself. Ah, beautiful. You picked the wrong fight.
Cool, tohle je dost dobrý, že to jde. Tohle je dost dobrý. Jsem nadšenej. Jsem nadšenej! Řekněte posádce, aby se stáhla a někdo další nebude zraněn. We give you our word. Done! Stand down, everyone. Let the nice pirate pass. You're lucky the captain's a coward. If it were me, I'd say we go a few more rounds. What can I help you with? Easy. Tak dobrý, jsem nadšenej. Čete. Čumíte, ne? Dost dobrý. Dost dobrý. Tohle bylo super. To bylo fakt moc super. Ještě jsem měl dokonce několik možností. Mohl jsem jakoby s ním jít, on by mi podle mě dal nějaký quest, nebo jsem mohl pobodat a říct teď kont, nebo jsem mohl všechny povraždit. Tam bylo asi 5 možností. A jeho vlastně posádka teď pomlouvá, přijde bomba. Mám pocit skoro, kdyby dělali určitý části té hry jako úplně jiný lidi. Možná zabít všechny nebo omluvit se. No a nebo vydírat. No ale jakoby, než jsem to udělal, že jo? Tak asi možná třeba by mi dal nějaký quest nebo něco takového. Třeba co bych musel splnit nebo udělat a tak. Pak teprve bych mohl někam jít. To není side quest mimochodem, tohle je hlavní quest. Můžu okrást. A ten to byla přesvědčit, aby jsem ho prodal. No, super. Když musím pustit loď. A on nám ještě bude fight, uvidíte. Jsem se zdivil, kdyby nebyl. Ještě přijde a řekne, hele vole. Damn pirate. Get what you came for and leave. Tyba neprovokuj mě. Filthy pirate. We're not gonna forget this. Bloudím. No to je v pohodě, jo? Oh, don't worry about the mess. I'm sure we can find a place. Hustý. OK. Tak fajn, tohleto jsem nečekal. To bylo moc milý. So what? We're just going to let you loot the ship? Jasně. Díky za ty stimpeky.
Ty vole, baby, ty jsi mě tam normálně schodila? Jsi normálně tam schodila. Oni mě fakt nemají ten PCčka rádi, Izu. Yes. Zase do sbírky. Jdem. Ty jsi mi nevěřil. Tak. No, jsem takhle. Dobré. 15. level. Loď mám vytuněnou. Zbraně nic moc a na blízko snad pak budu za chvilku frajer. Do píči, utíkáme. Nikdo nic neviděl. Tak, pojďte. Tady jsem doma, tady sem nemůžete. Ha! Nemá level cap, prej. Je to zase klasicky, že můžeš mít, má level cap, ale tak nesmyslně vysoké, že k němu ani nejde skoro dojít. Stop right there, criminal scum, přesně tak. Vrnem to sem. Vladimir! Vlad, come in! Come in! To nic nedělá, ty vole. Já nevím, jestli to vůbec někdy dodělám. Tak, teď bych toho najednou chtěl mnohem víc, ty vole. Dáme zámky. Tak. The eye's gone completely dark. I can't reach anyone on the station. Po 20 hodinách hraní mě to začíná docela bavit. To zní problém, jdu tam. Starborn came out of nowhere. Vladimir, get out of there! He already left. Said he was going to the lodge. Musíme to tady bránit. He's still breathing, but oh God, all that blood! Hello, Constellation. Are you there? Who are you? What did you do to our friends? They call me the Hunter. And now that I'm here, your part in glimpsing the Unity is over. Jednota, o čem to meleš? I'm already on my way. Say goodbye to your friends. It won't be long. To je milé, ty výhrušky. Forget about us! That Starborn bastard is after the artifacts! You can't let him take them! Pack up the collection, move it somewhere they can't find it! Vladimir's right. We need to fortify our position before that Starborn storms in. We move out once the artifacts are ready for transport. What about everyone on the eye? We can't leave them to die up We there. can. Musíme to je pozdě, to je daleko hlavně. Musíme zůstat tady, chránit artefakty. I want everyone watching each other's backs. We're not losing anyone else today. I don't know how long it's gonna take to pack up the artifacts. I'll get started. Vezmeš jeden, dáš do tašky, druhý dáš do tašky. Hopefully this will only take a few minutes, if my hands can stop shaking! Everyone, find a place to take cover. Where? You really expect them to barge through the front door?
Just don't stand out in the open, Walter. Could you all keep it down? I'm trying to work here. Co to jde? Walter, are you all right? Tady to je rejvorodíček, musíme s ním pokecat, čete. Bohužel. Co jsem i v srodách a nic. Ta hra je fakt tak rozkošná. Ta hra je jako nejhorší Game Master ever. Nejhorší Game Master ever. Dobrý, tak jo, tak jednou se objeví z neviditelnosti a drží vaše NPCčko pod krkem. Jdu za ním. OK, tak co, už jsi u něj. Fakt hustej, fakt nařachaný, fakt strašně pod krkem drží to NPCčko. Dobrý, jdu ho bodnout. No ale fakt je nařachaný. Nejedno. Dobrý, má level 20 milionů. Tak to je jedno, já házím na útok. Tak jo, tak si se netrefil, zkusím znova. Tak si se trefil za 1 damage. OK, kolik má životů? 2 453 231. OK. Ahoj. A, tak já můžu tady 2 totiž. On je tady mnohem víc. A on s pěsničkama. Jen hořím. Krávo. Jo, tady jo už to útěk z chaty. Nemá s RPGčkem nic společného. Mimochodem nejsympatičtější po tom Romotovi. Dostane se. Dovednost zoologie. Tak, tady dostanu ráno, jsem mrtvej. Tady poběžíme trochu víckrát. Je to trochu moc klišé. Hrbíku. Rád bych ti odpověděl ne, ale celá tahle hra je jedno velké obrovské klišé. Navrhování vašich životů. Takže si dát, no. To potřebujeme.
Atlantis, prdel. Lékárna! Oh. Ona odolám. Don't be stupid! Stop! You see security. Don't make any sudden moves. Já tu hru miluju. Já už si tady... Vybouchla vám tady bomba, ty idiote. Teď jsme v jiné story. Přišel si ve špatnou chvíli. Špatný skript. Prosím. Izu, tohle chci taky do svého videa. Já to tady vyzobu. Já tady ty nejlepší špeky prostě vyzobu. A to moje video bude nejsledovanější video o Starfieldu na českém YouTube. Slibuju. Nebojte se, odejdu v tichosti. Já chápu, no. Počkat, mě zavřeli do vězení. Hele, já jsem utek. Halo, tady máš. Ty vole, tak to chci taky, to tam chci taky. Halo, ubodal jsem teď tvého kamaráda. Jsme ve vězení, to se dá očekávat ve hře, že to možná zkusím se prosekat ven. A to nepotřebuje být člověk scenaristický Einstein. Halo! Halo! To je bolest. A ty po mně nepůjdeš? Nejde otevřít. Hlásit 3 pobodaný lidi tam vpravo, jo? Nevím, co se stalo. Děkuju. Nereaguje ani na mě, no. Tak dobrý, ne, čete. Bodla konci, čau. Přesně, ukradnu lékárničku, to si všimne. Zabil člověka nic. Zavolejte někdo policii. Přišel si v nejlepší chvíli, kámo. Tohle je top dnešního streamu. Tohle je fakt topka. Ještě to tady vybuchovalo, ne? To bylo fakt super. A pak najednou jsem si dal lékárničku. A já jsem přiběh z jiné strany, OK. Dobrý. To má být totiž čete, jakoby, vy to nechápete, to není nahlas, to je akorát. To je jako, že je to napínavý, rozumíte? Takže to je jakoby design. To je napínavý. Už jste to náhodou jakoby nechápali. Takže jde o všechno. Tak teď jde o všechno v téhle hře. Teď jde doslova o všechno.
No bylo by to možná napínavé, kdyby si nespadl do vězení a kdyby to bylo více jak 30 vteřin zvukové stopy furt dokola. Jo no. Já za to ale nemůžu. Jakože... No jo. Scorpius. Armillary, to je ta sbírka artefaktů. To je skvělý. Já už jsem úplně v zenu. Já jsem už úplně next level. Čete tohle. Ta část, tak to bylo, teď ta část to bylo, zaútočím na vás. A ta hra mi řekla, ne, nezautočíš. Tu možnost jsme ti dali, aby si ji zakliknul, ale pak ti řekneme ne. Máš jiný věci, co potřebuješ vyřešit. A tu smyčku budete poslouchat až do konce hry. Já totiž zkouším takový experiment, kolik lidí tady zůstane do 10. večer kvůli točce o Starfield. Zkouším tady různýma trikama s příběhem a hudbou a tak. To vlastně jakoby dělat nesnesitelný. Takže oni na tebe pošlou lovce, udělají boom, aby tě pak na orbitě nechali jít? Ano. To přeci dává dokonalý smysl. Ty vole. Moje Zora 10letá by... Já si taky jdu nalit panáka, ty vole. Ona je nějaká točka, jo, Digital Banano, je točka. Za každý 2 suby, hele, jakoby... Za každý 2 suby můžete vyhrát tuhle super hru. A kdybyste náhodou nevyhráli tuhle super hru, tak Digital Banana za každý 2 suby a kilo done, tak můžeš vyhrát aspoň tričko velikosti L k téhle super hře. Já taky potřebuji panáka. A můžu to odmítnout. No, jo. MP, že bychom to udělali jako v Bethesda. Jakoby zdánlivě to můžete odmítnout, ale ne, prostě navalte ty prachy. Samozřejmě, že můžeš. Bych to udělal. Todd marketing in the action. Jo. V tomhle případě by to mělo být, kdo nesabne, bude... Jo, vidíš, to je docela dobrý. Přesně tak, vetkame. Kdo nebude mít třeba po své ose, tomu přistane Starfield. Will these heal up? Tomu přistane Starfield v mailu, čete. A budete to muset hrát, bude to povinně trackovat. Jo. Hervíku, díky. Za 2 darovaný předplatný, děkuju moc. Krajto a Maplaminátore, vítejte tady. Herbiku, díky. 4-5, tady jsou 2 a jdu do točky. Tak schválně, to si vyhraješ. Držím palce, díky. Přesně, a pak mu dám ban, dokud neuvidím, že má na Steamu hru dokončenou. No považ se tu hru nedohrát. To je skvělý. Hru nechcem ani zadarmo a já potřebuji tričko XXL. Výmluvy, Anabole. To jsou prax prostý výmluvy. Až vás začnou moje kaci srát, tak mi to normálně napište, nebojte se, já se nebudu zlobit, jo. Jakože tady to dělání si legrace z té hry tak jako na hraně, jako to bude zábavný, tak mě to třeba teď baví hodně.
A když vám to přijde jako moc toxický, tak je pošlete do prdele. Ale to by podle mě ten Howard fakt koukal, MP. Jakože, podívej, úplně vidím, jak se ráno probudí a jeho žena, ne? Koukej, tady nějaký streamer, ty vole, v Čechách. Koukej, jak hraje vaši hru. Ale počkej, ty vole, no, ta hraje spousty streamerů větších než on, vole, co to je za odsasát, ty vole. Počkej, koukej. On nutí lidi, aby mu dali saba. A když ne, tak dostanou tvoji hru. OK, kolik má sabů? Za poslední 4 hodiny nejvíce sabovaný streamer na Twitchi. Jako tenhle event byla docela apokalypsa, akorát neúplně jak si zamýšlel, to vůbec nevadí, Maxi. Ty nechápeš tu geniálnost té hry, právě si viděl oddaného policistu, který jde tak moc za spravedlností, že tě raději zavře za krádež, než aby tě nechal utéct před zabijáky. To je vlastně pravda, no. Čekám, až dokončíš hru s nožem v ruce. Kolik má sabů? Všechny! Přesně tak. Je to fakt baví. Je vlastně, já mám rád i jako věci, které mě překvapují i řekněme lehce nepříjemným způsobem. Když se tomu člověk přizpůsobí, tak to vlastně může být docela dost jako prča. Kolik má sabů? Ano. Tak jo, mám radost, že si to se mnou užíváte, děkuju moc. Bordoklence moc krát děkuju za 4 měsíční resub. Ne, to jsem mačknul špatný button, kurva. Ne, tak se to ne. Takhle, tohle jsem měl udělat, jo? Tak, můj stupunku klidně dej, tak Trollmakimu nech má větší šancu na tričko. OK. Kdo nedá 2 soby, tak tomu automaticky nainstalujeme Starfield. Přesně, to se vám automaticky nainstaluje přes Twitch. My jsme to domluvili s lidma z Twitche. V Paříži, když jsem byl na Twitchkonu tajně, tak jsme se také dohodli s Todem Howardem. A no prostě, když je vanila hranu v dabagnutí, to zachrání. Jo, tohle byl pecka. Mně se ještě líbí, vy to nevidíte, jo, ale já tady mám Discord jako modovský a Izu mi tam vypisuje časy, který mám na to, až to potom budu dělat o tom video o Starfieldu. A tady prostě 7:35 vybuchla bomba, lovci zabíjejí civilisty a strážného zajímá žela, co ukradl medkit. 7:37. Strážný nereaguje na vraždu kolegy přímo před ním. A tady takovýhle zápisů je jako docela dost. Je to skvělý. Vlastně začínám té hře přicházet na chuť. Let's go, co mám dělat, hro? Já nebudu dělat nic bez tvýho vědomí. Musím se k oku, jasně. Je jedno, jestli přijdu pozdě nebo ne, ty to nějak zachráníš, to jsem si jistý. Takže... Hraje rozbitá, streamer na stračky a nepil. To jo. Jo, oko je tady, aha. Jako je to sranda, jen je to Bethesda styl. Jako jo, no, já myslím, že to je zamýšlený jako sranda nebylo. Ta hra. Hra mě opila, ano. Tak škoda, já jsem doufal, že umřou ti naši kompanioni a ono se to nestalo. Ještě tam prosím tě dej i tu tvoji poznámku, Izu, jakože jsme utekli před nima, který po nás šli a pak nás jejich šéf nás chytil a řekl, že nás pouští. Prosím, to tam taky potřebuju, to tam se střihnem. Jo, jsou tady animáci. Jsou tady různý jako zvířata, jo. Potkal jsem asi 4 druhy dinosaurů zatím. Myslím, že po této hře může jít Todd Howard do důchodu, to by mohlo. By teoreticky mohl. Děkuju, Izu.
Jo, někteří jsou fakt agresivní, no. Je fakt mrtvej. Není. Pojď, musíme se hýbat. Barrett, it's Sarah. Vůbec s tím nejdu. Jsi mrtvej, no. We're going to keep going. A ten byl capo. We'll finish this adventure you started. To je nejhorší, co se může stát jako člověku, co píšete, když tohle se stane. He's gone. We can't change anything now. Come on. He came out of nowhere. Už jsem tu. Thank you. I don't think I can move right Budete očividně nějaký možnost pod ním je sliz a ne krev. Uvidíme. Třeba to bude ještě twist. Tak, já jsem tě stejně prokrastinuje, jenom protože mi to hra řekla, jo, jinak mě vlastně nezajímáš, ale přeci jenom je tady jakoby otec, no jo, ty vole, vypadá to trošku jak sliz. Otec s malou holčičkou, to mě trošku, no dobrý, holčička přežila, klasicky, Amerika. I really messed up on this one, friend. Usually the last guy to get outdrawn. Back at you. I don't think I'm gonna be moving around too much for a bit. But I'll be all right. Mám pocit, že si občas ty kompanioni pletou do dveří víc ty vole než ve Falloutově jedničce. Ale tam na to aspoň bylo to tlačítko, teda ve dvojce, pardon, že to mohli odeznat pryč. You're alive. Krix's ghost can keep waiting. No tears for the old. Got the others to worry about. Je to úplně úlet. Dost divný, že s každým musíš dát jednu větu a vlastně ti to nic neříká. Jo? We need to talk locks and bolts. Lodge and the Eye are not secure. OK. Vysoká, ale nemůžeme najít další artefakty, ne? Years in the making to modify the station. Take time to fix the damage, but more's the worse if we abandon her and try to start over. Já vlastně tím, jak s nima promluváš vždycky jenom jednu větu, tak to víc ukazuje, jak to vlastně je prázdný, že jo? Také přemístíme ty artefakty. Hunter, he probably found us because we're somewhere obvious. High populated area, just like how the Starborn found you orbiting Neon the first time. But the fact that they're competing with us to find the artifacts means they can't get them without searching. So we put the artifacts somewhere in the fringe, or on something that can slip from their grasp if they do another strike from the curtain. Vypadá to, všichni dostali pěstí do břicha až na toho jednoho, no. Jako jo. Kdyby to byli všichni v jedné místnosti, dával by to totiž mnohem, to by totiž takhle se reálně stalo, víš, trollmanky. Protože jim umřel kamarád. Pokud by těm postavám, kdyby to nevymýšlel robot, ten scénář, ale těm postavám na tom svým kamarádovi záleželo, tak by byli u něj, že? Všichni. Holčička by brečela, vole, přesto bys dostal city jak svině. Ideálně by třeba aspoň řekl ještě to poslední slovo, když už teda bychom dělali klišovitý Hollywood, jo. Nebo aspoň napsal nám dopis, nebo já nevím, něco. Hele, čau Romane, vede se skvěle.
Tahle hra je jeden velký joke, ale najeli jsme už na takovou notu po, řekněme, drobných nárazech, že je to vlastně jako legrace. Není to... Je to vlastně legrace a není to nic vážného, no. Je to fakt roztomile blboučký. Můžeme si nechat všechny na mé lodi. Fine idea. Starborn show up, you can burn helium in one spin of the grav drive to anywhere. Here, keep the artifacts safe. I guess we'll meet back at the lodge after. Okay. Do lodi. Armilární síto. Já myslím, co to je. Witnessing a death has an overwhelming effect on your mental state. Dobře. Doloďte se zpátky, OK. To nevím proč, ale tak pojďme. To je pravda dům na dům, to je vtipný. A tak zdá se mi, že by ty zdi moc nikdy nešly. Až na dům, tak jsem řval a nadával jak zedník. Tady celé nějaké červené. Jako kdyby po nás šli, to se mi nějak nezdá. Jakože teď tam nemůžu dojít. Teď tam musím, what the fuck. Jo, tady jdeš furt z loadingu do loadingu, Borda Clancy. Čumte, on to tady vypadá jinak. To asi nám chtěl ukázat totiž. Napiju se. Jdeme, ne, děkuju. Jak pak se máš ty, Roma, na rybáčku? We'll get through this together.
Ale dobrý je vědět, že v budoucnosti vám ke všemu bude stačit jenom nůž, čete. Jenom nůž. Constellation has suffered losses before, although Now really isn't none the time. quite so I know. violently. Look, we all feel like we've been kicked into the ground a million times over, but I think I have something. I'm serious. If I may, I know our encounter with the hunter is the last thing anyone wants to talk about right now, but he said something. Unity. Říkal, že naše role v nahlížení na jednotu je u konce. Because he was stopping us, implying that we were getting closer to it. The thing is, I've heard that word before. It's an important concept in Keeper Aquilas's speeches. The priest? Is the Sanctum Universum going to bless our little crusade of discovery? It can't be a coincidence. The Sanctum has always believed that answers are out there. Look, I know it's the longest of shots and the biggest leap of faith I could ever ask us all to take, but... Okay, jdu tam. There's no harm in gathering more information. A visit... Thank you. I know it's not much to go on. I'll meet you over there. I've been lost in thought for a bit. Tak jo. Unity. Něco, co dostane do hlavy. Vlastně pravda, já jsem do něj střílel, veď. Chudák. No a tady jako by se vůbec nic neděje. Tam vlevo, to je všechno červený a taky se tam nic neděje. A... Maybe we should stop for a moment at the memorial. You know, to pay our respects. Keeper Aquilas, can we have a moment? Oh, Mateo. It's been too long. How are your parents? Your mother still struggling with that azalea garden? No, she figured that out a while ago. Had to adjust the pH levels in the soil. But, Keeper, I didn't come to catch up. Oh. Well, what's on both your minds? Musím si promluvit o jednotě. Oh. Yeah. How humanity comes together. How we are to love each other even as our universe becomes even more complex. That's not exactly what we mean. Keeper, when you talk about unity, well, does it mean anything else? Something secret? Perhaps we should talk about this inside. Jasně. Je to právě fakt Vault. Teda Vault, takovej ten Battle of Steel Vault. Now that we have a little privacy, why don't you tell me exactly what it is that brought you two here? Zatočena nás skupina za náhvězdný rod. We've lost people, Keeper. Oh, I'm so sorry to hear that. And these Starborn, I take it they're different from the people of the settled systems? There have always been mysteries that seem to defy our understanding of the universe. Beyond ration, we enter life as an act of someone else's faith in us. There's no way of knowing who we will become. Jestli na konci tyhle hry objevím Boha, čete. So you've pushed into the Tak do unknown, kostela. not knowing where it would take you.
Zeptám se toho našeho proč. Pomožte nám, prosím. I think I can. If you're willing to find your way in the dark for a bit longer, I can give you a path of discovering its meaning. There's an old story, far older than the Sanctum Universum, of someone who walked the settled systems, and this pilgrim claimed he found the true meaning of unity. I always thought of it as just a parable for trying to bring humanity together, but maybe it's more. Možná byl tento poutník vězný rod? Teda Starborn? Možná byl Dragonborn. Tak se čau. Je to legrační. Jakoby vlastně baví, ale svým způsobem. Baví mě tím, jak je to rozbitý. Nefunkční jako RPGčko. A tak, jako. To není RPGčko. A nikdo mě nepřesvědčí opaku. A budu dělat video YouTubeové, kde ukážu moc argumentů, důvodů a i v obraze jako věcí, proč tomu tak není. To jsou fakta. I understand you have doubts, but walk with me just a little bit further. In my story, the pilgrim met the Ne, já jsem nezaklik, že chci slyšet ten příběh. Už zase cheatuješ, hro? And he gave them each a part of the truth. Then he goes to his final resting place to live out the rest of his days in contemplation. But what if the story isn't a metaphor? Yes, something must be there. I just can't put my finger on it. On ti ho moc chce porozprávat, no evidentně jo, no. Nechci slyšet ten příběh. OK, povím ti jeden příběh. Tak tady je, máme už Fusrodach, to už umíme, jestli jste to náhodou nikdy neslyšeli, to neviděli, to je taková jako originální mechanika ve hře. Máme tady Starborny, kdyby náhodou jste třeba neznali Dragonborny a tak, je to fakt, je to... Kdyby tam byla možnost, a kdo se pýtal Borda Clancy, tak by na to odpověď byla, to ti řeknu dobrý story a zacyklili bychom se. The enlightened work out of the well here in New Atlantis for rune worship. I visited her. I'll stay here with the keeper. We need to catch up. Jdem. And I wouldn't mind Prokecnem a asking jdem. more questions. Endless loop, přesně. Objevování bylo příliš, takže teď trošku sociální interakce. Já už vím, proč jsem měl v tendenci v Bethesda hrách robit borda, přesně v tohle. Jo, přesně já taky. Já jsem začal Borda Clancy, ale fakt přesně. Já jsem začal hrát tu hru poctivě. Prostě pojď do mě. Naprosto otevřeně, jakoby. Nechci další Baldur's Gate 3 prostě, ale chci, aby pokud jsou tam dialogy, tak jo, tak jdeme. A tak jsem zakliknul párkrát něco a normálně mě to jako dopinklo tam, kam ta hra chce a v tu chvíli jsem udělal OK, tak na to mrdám. A prostě jenom dělám bordel, no. Když to nemá žádný konsekvence a stejně se to někam dovede, tak no mi to je jedno, že jo. Jo, jsou to jako vytuněnější jeho visti, no. S tím vůbec nedivím. Počkat, do Switchportu, teď já jsem myslel, že to tady není. Jsem asi blbě pochopil, já mám někam letět. Jsem asi udělal chybičku. I've flown across most of the settled systems in all manners of spacecraft, and yet I still get sick on the gnat. No ne.
studna. Právě si popsal Bethesdí Fallouty. Právě mám rád původní Fallout 1, já taky. Samozřejmě. To je právě obchod. Personally, I think they're happy to make a deal. Units, absolutely. Tak. Zbraň máš samý sračky, jasně. Proč ten bojový nůž je lepší než ten můj? No. OK, my každopádně potřebujeme legendárky, co máš, jsou už úplně k ničemu, je to tak, no. Počkej, se asi můžu podívat, počkej. Nůž, jo. No jo. Nevadí, třeba někde vypadnou lepší. Ale koukám, že Diablo už se sem taky dostalo. I'm not much for prayer. If it's about the financial or food assistance programs, we are backlogged. Děkuji moc krát za follow, daj dal si. Vítej tady. Sorry. We don't mean to be intrusive. Any information? Listen, I've talked about this with him a ton of times, and there's no record of a Unity pilgrim, but our early records are mostly administrative. Humanitarian projects, group counseling, but there is a series of exchanges the founding members recorded in a lot of detail. It's the closest thing I have. A man walks into the first house of enlightenment. The founding members just call him the Drifter. So they think he's a charity case at first, but no. The Drifter asks them if your philosophy is built on an individual's own morality. What about the second person? That second person might disagree. Isn't the problem of two? And the founders respond, each individual must understand how the second person lifts them up. And it kind of goes on like that. He comes back every week for a year. Same conversation every time. Second person. This. That's what you got out of that, huh? Honestly, I think the founding members made it all up. There was a little more hesitation being openly atheist in the early days. I think they were experimenting with writing. Fortunately, that got abandoned pretty quick. After the records of the Drifter end. Besides what the Keeper would say about it? Or, in mathematics, it would mean 1. Take care. Ještě jsme ho neprokecli pořádně. Hra nám ukazuje. It's about the no. Did Keeper Quillis send you?
Interesting. Listen, I've talked about this, our early records, but there is a... We might actually... A man walks into the first... So they think he's a... If your philosophy... And the founders respond... And it kind of goes on. It's part of our core principles. There's no God pushing us to do good for some eternal reward. If no one... Filozofování. To je všechno. Good luck out there. Prokecnu. Let me know if I can help you. My brother works at STARFIELD. Čau, korpore. Já už nevím, kdy jsi tady byl naposledy, hele. Story je takové, že se víc rozjíždí, ale je to legrační. Sbírám vlastně dneska materiál pro své YouTubeové video. A s četem se tady bavíme. Snad teda doufám, já se bavím teda. Teď je to aspoň trošku. Ráno, OK. Tak to na chvilku bylo asi chvilku lepší. A visitor? I have all the company. Je škoda, že jsem si nemohl mluvit předtím. He knows not the truth. He sends another to ask more. Perhaps you should hear us out before you decide to cast judgment. The great serpent waits in the shadows. He will entwine the That is... Strašně jak mluvil o poutníkovi, musíš se o něm dozvědět víc. Anything you could tell us would be... Yes, I have spoken to your keeper about this. I will... Jinan Varun meets the unbeliever. He gives false prophecy to Jinan. But such is Jinan's conviction in the great serpent. He does not... But the unbeliever returns. Jinan realizes the great serpent is testing him, and he will not be found wanting. Remember these 4 battles, Jinan, the unbeliever says. Remember the... That is all. No, úplně potřebuji znát význam jednota. I have heard of no such thing. If it exists, it is a shadow that the... Okay. Then we are done. We should have a talk. When you have the time, of course. Chceš, budeme se flirtovat? Look, I wanted to take this up. The fact that you risked your life. Že pro mě udělal to samý. Well, yes, of course. Muchli tady bude určitě. My only wish is that my rescue hadn't come at the... He was one of my closest colleagues, and... Yes, our charter at Constellation has always been... Yet all the while, I've been cavalier. Had I not pushed us... No, she wouldn't. Damn it! Why is this happening to us? We're explorers. Our curiosity pushes us to seek answers. Yet in return, this is... No! The question is, do we stop exploring? Stop... Nemůžu jí balit, škoda. I suppose you're right. Well, I suppose that's all I had on my mind for now. I'm sorry I got so angry, but I assure you... Good. Well, we have... Tak. Třeba bude flirtování příště.
Speedrun super. Boží věci máme, Strásto. Budeš nadšenej. To bomba. Contrary to what you Do videa. heard, UC security personnel are good people. And Sergeant Yumi just happens to be notified. Myslím, že tam asi blbě. Mluvte si s domem osvícení. Oh, I've always liked that statue. It's beautiful, isn't it? I wonder what the artist was trying to represent. Aha, jsem to tam někde mysnul. Asi. To je divný, s tím jsem už se bavil. We run a number of social programs from financial. If it's a. Oh. We don't mean to be intrusive. Listen, I've talked our early record. Do videa? Začínám doufat v kvalitní hru. Ne. Yeah, I mean, he's always going on about trying to bring people of all beliefs together. Really wants there to be some. Look, I like the Keeper, but belief is the problem, okay? We don't need. A man walks in, so they think he's a. If you're philosopher, and the founders respond, and it kind of goes on like that. Honestly, I think. Fortunately, that got to. Always happy to help. Aha, já jsem musel jinak dokončit tu... Dobře. Byl úplně stejný dialog. Jediné, co jsem udělal, bylo, že jsem mu za to poděkoval. Jako z nějakých těch věcí, co se mi tady staly, si podle mě fakt pochčuješ smíchy, Strásto. A ne, už to vlastně začínám chápat, ta hra je podle mě joke jenom. To není myšlený vážně. To my jsme naivní a hloupí, že jsme si to mysleli. A to fakt, jako fakt vtipný. Že prostě klasický den se na hlavě dne před velké asi soustavy, je to tak. Je to tak. No, konec konců snažím se, jestli umím jet zlý run. Úplně moc to nejde, ale občas jo. Byla jedna mise, která velice mile překvapila, to byla super. Trásta. To byla dobrá. To vlastně vyřešili jakože násilím a fakt se to vyřešilo. Pak to na to ta hra byla připravená. No, nic nudnějšího jsem už dlouho nezažil v hlavních linkách, takže v příběhu osvěceného byly použito slovo druhý a dva. Planets are often named by number. That second might mean the second planet. What else did you learn? No, jsem s varunským fanatikem, řekla, že Jinon bojoval 4krát během 120 dnů. If there really is a location the pilgrim wanted us to find, was there anything else? V vašem příběhu poutník uvažuje o dodatku infinitum, to musí něco znamenat. Yes. What he added to infinity. Maybe that points to a name. Let's see. We have something that could be coordinates. Some infinitum addendum. What if we break down the parts? No systems named fine. Yes, that's it. The second planet in Indum. At 4 and 120. That's where you'll find the pilgrim's resting place. And from Já chci psát pro Bethesdu.
Before you go, I know you're looking for a specific unity. But what makes them... And so you think this word unity... With all due respect, gravity is no miracle. Well, I won't keep you any longer. Tak jo. Indum 2. Konečně zase letíme. A to na to jsi moc drahej. To je možná pravda. Proto pracuji pro Primu. Might not be gen. Nikdo? Dobré. Nechci psát pro Bethesdu, to je jak hluboko si klesl, píšu pro Bethesdu. Ne, se to je to, že mi došlo, že bych se úplně flákal, že bych vlastně mohl streamovat, že bych dal AIčko, by mi napsalo scénář a šel bych prostě domů. Vítám tě tady. Tak. Nová planetka, tak si pořádně užijeme, čete. Otevřte skenerem a cisknutím R založte základnu. Tak, tady bude základna. Nevím proč. Ne, no to nemám. To je moje základna. Proč? No právě nevím. Jdeme. Systém jako testy pro Blaze. Asi ono. Tamhle něco je. Kdo jsou tam všichni? Já myslím, že se tam všichni vejdou v pohodě. tu pičo. Tak to neskaluje úplně se mnou. Co ti udělala? Nevím. Jenom jsem chtěl zkusit, jak rychle umře. Hraju Evil Run, víš jak. Jak se tady stíháme do večera, nevím, Bulaku. Snažím se, ale ty vole. Jako v story jsme trošku dál, ale... Whoever lived at this homestead seemed to have settled in for the long haul. To je trošku Paulo Coelho style, takže
asi ne, ale... Už jste přišli hrát správně, budete vědět, jakou otázku položit. Co je jednota? Co je břemenem lidí? Proč bych si měl přečíst? Proč by někdo udělal takovejhle password, jakoby, no. Mohlo by ono, ne? Dobře, tak ne. To skoro máme, čete. Naštěstí to byl buzdorný a nikdy se to nezablokuje. Chcete se dostat do mého pokoje, tak si přečtěte heslo, přesně tak. To když tak udělejte, jestli píšete knihy, to je docela chytrý, aspoň budete mít jednoho člověka, co se vás přečte. Jsem překvapená, co se stalo. Já myslel, že víkend a pátek streamy nemáš. Nemám. Teď je to výjimečně k Starfieldu. Zítra si dávám day off právě z toho důvodu, že abych potřebuji prostě jeden dovolna. Ale pak normálně pondělí, úterý, středa, čtvrtek zase klasicky. Jsem to zvládnul. Jupi! Zase někam letíme, jo. Ne, to je Halo 2. Ne, to není. Jo. Pondělek nejhorší den na začínání práce, přesně tak. Dobře. Possible at the main security office in Paradiso. Over and out.
Mhm. To půjde sundat, ne? Ne. Když tu nemáš nic, tady se porouchal motor, přesně. OK. Tak. Mi ta hra dokonce zakazuje quick Yeah. Hello. There you are. I just had to see the newcomer. See if you live up to the hype. I am a bit so rare that someone new comes along. From the sidelines, it's a real treat to see everyone scrambling. It's very profitable as well. To je vaše loď. Lodě Trident jsou neuvěřitelně drahé. Samozřejmě to se střelíme i Možná to ta hra nedovoluje. Ale tam je jednání mě štve. Vrhne. Ne, tak naštěstí ne. What the fuck? So rare that someone new comes along. From the sidelines, it's a real treat to see everyone scrambling. It's very profitable as well. Můžeš to tam zase hodit, prosím tě? 8:39. Nevím. Maybe the next time around will be different. Or not. Goodbye. We need to talk. Soon. Vůbec nezajímáš, pipko. Tak. Asi měla utíct ta loď, ona to nezvládla. Už to totiž chápu, čete. Pochopil jsem to, že dnešní hraní na YouTube nepůjde. Může jít, já jsem tam zapomněl
jsem to jenom zapomněl, já si myslím, že právě naopak uděláme plný průlet. Jenom jsem to zapomněl nahrávat, protože jsem idiot, takže až to skončím, tak kdybyste dokázal naporcovat, zlob se, promiň, fakt jsem to udělal schválně. Došlo mi kafe ráno, představ si to. 8. Speedrun. Ne, jinak zdravím, je to tak? Já uvidíme v kuse, tak bych to tak nasekal, hele, raději. Mně už nic neudělá. Uvidíme, jestli se to vůbec někdo kouká, víš. No tak ty mi vykostí jak svině. Jo, už jsem dole. Jo. To ti ušetří čas? Aha, dobře, tak jo. Já myslím, že právě ne, že teď ti to spíš zkomplikuju. Jsem si myslel. Nedá se to mountnout, ty vole, to by bylo cool. To bylo dost dobrý. Už to nahrávám.